Ahoj, zdravím vás z Mototradu v Číhlíně. Dneska se podíváme na Yamaha XVS 1100 Dragstar. Tato motorka tak byla registrována v roce 2003. Její výkon je 45 kW. A dobře poslouchejte, má na to pouze 8000 km. Je opravdu v nádherném stavu. Na motorce není ani škrábanec. Na motorce jsou sportovní výfuky, zadní nosič a opěrka z polovesce. A k motorce jsou navíc originální výfuky. Dále k motorce manuál a servisní dokumenty. Plus dva klíče. Takže to byla Yamaha XVS 1100 Dragstar.